To je prosím klobouk kouzelníka Popustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Klec je pryč a kanárek ovšem taky. Vstávat a cvičit. Vstanu, až zaspívá kanárek. Kanárek nezaspívá, protože zmizel. Vstávat. Peníze došly, jde se do práce. A co prasátko? Ty do něj něco dáváš? Něco tam snad ještě bude. Nic. Co se dá dělat? Tak jdem. Práce, ta je moje. Práce šlechtí člověka. A králíka ne. Ovšem taky králíka. A proto budeme se vždycky chtít, jako člověk zušlechtit, taky zušlechtit. Budeme se vždycky chtít, jako člověk zušlechtit, taky zušlechtit. Bobe, pojď se honem podívat. Lupič. Vyplašíme ho. Třeba uteče. Bobe, jsi tady? To víš, že jsem. A co ty? Já jsem tady taky. Už nic nepadá. Nepadá. Ale těch lidí. Určitě si myslí, že jsme to okno rozbili my. Tady policie, vyzýváme vás, sjeďte dolů. Kluci, mám na krku poldy. Jo, sjeďte. A než se to vyšetří, Lupič uteče. Tak budem vyjednávat. Sjeďte okamžitě dolů. Nemůžem. Máme tu opatrový šlupiče. Bobku, drž se. Držím, ale dlouho to nevydržím. Vydržte. Nad námi je, Bobku, pootevřené okno. Nebojte se a skočte. Říkali, že tam mají lupiče. Nebo jsou sami lupiči? To není byt, ale bludiště. Hlavně se musíme dostat ven. Zachraňte nás, prosím vás. Jsme jen ubozí králíčkové. Lehni, Orlando, lehni! Jdeme na to. No tak buď přece způsobný, pejse, Orlando. Hrom do toho celá dřina na draka. Kde jsou prachy? Policie, otevřete! Lupič prchá, pošlete posilu.
Děkujeme, milá dámo. Zachránila jste nám život. Děkujem. Orlando! Na mou duši, pane inspektor, nic jsem neukrát. Skákej a honem. Nic si z toho nedělejte. Peníze nejsou všechno. Hlavně, že jste to ve zdraví přežil. Pánové, to se povedlo. Děkuji vám za účinnou pomoc a hodně štěstí. My taky děkujeme. Rádo se stalo. Tolik peněz. Jak s nimi, Bobe, naložíme? Jako obyčejně. Hodně utratíme a zbytek uložíme.